Poslední týden na kanále zkoušíme nový MMORPG. Jedná se o Fractured Online. Není úplně tak nový, ale v roce 2024 dostalo re-release. Dostalo to nový servery a vývojáři se prostě vykašlali na publishera. Od té doby to jde ale spíše dobrým směrem a za poslední dobu to má velmi pozitivní hodnocení na Steamu, což je docela zajímavý. Tahle hra je něco jako Albion Online. Kdybych to tak popsal, tak myslím, že by mi nikdo neutrhl hlavu, protože se v podstatě jedná o podobný princip. Máte tady dvě planety, jedné víc na PvE, druhá víc na PvP, můžete mezi nimi libovolně cestovat. No a na těch planetách není žádný hlavní příběh nebo něco podobného. Funguje to jako v tom Albionu. Máte tady různý vlastně noudy, což představuje města, který musíte klejmovat v rámci nějakých aliancí guild. No a potom v těch městech pronajímáte parcely, na kterých stavíte baráky. Všechno trvá strašně moc dlouho času, každá jednotlivá část, kterou musíte postavit, vyžaduje extrémní množství materiálu, který musíte e, samozřejmě nakovat, ale v to je to zajímavý, protože to vytváří ten content a ty příběhy. Jednoduše, tedy pokud chcete se zbírat partu, postavit tady nějakou kovárnu uprostřed města a zveřejnit ji pro obyvatele, aby tady mohli chodit kovat předměty, tak přesně to může být ten váš hlavní příběh. Je to ale tak trošku o tom, jak si to uděláte, jestli máte rádi roleplay a jestli máte dobrou komunitu. No a přesně, jestli vás to zaujalo, tak se pojďte podívat na tohle videjko. Pojďme se podívat na nějaký typy, protože to si myslím, že je daleko důležitější než nějaký moje keci. E, řekněme si něco základního k postavám. Máte tady postavu, máte tady nějaký rasy, máte tady nějaký klásy a v podstatě je jedno, co si vyberete. Všechno je to víceméně jenom vzhledový s tím, že ty rasy, které tam jsou lidi, démoni nebo tyhle ty kočko lidi nebo zvířato lidi, můžete to být totiž i jelen, a, tak mají různé výhody k nějakým primárním atributům. Já jsem si vybral kočku, takže jsem měl výhody k dexteritám, ale mohl jsem si ty body potom Libovolný nějakým způsobem rozdělit. A víceméně ty primární atributy ovlivňují vaše nějaký sekundární atributy, jako jsou rezistence a další různé modifiery, které tady v té hře ovlivňujete taky předmětama, takže jste to, co nosíte, kdybych to řekl takhle jednoduše. Co se týká potom nějakých klás, tak tu si na začátku taky vybíráte, ale ta klása vám určuje jenom nějakou základní sadu kouzel, se kterými v té hře začínáte. Víceméně totiž v této hře můžete získat Každý jedno kouzlo z těch kouzel, které tady vidíte a můžete si všimnout, že jich je tady opravdu extrémní množství. Funguje to totiž na tom principu, že v těchto těch obrovských dvou světech, které vám teďka nemůžu ukázat, ale představte si, že ještě takovýhle jeden obrovský svět a my jsme úplně malinký pidižvíček tady někde v porovnání tady s tou silnicí, Uh, tak je tady opravdu stovky a stovky monster, který když porážíte, tak si vlani, vlastně o nich získáváte nějaký údaj tady do bestiáře a tím, jak si o nich ty údaje získáváte, tak vám postupně o nich roste takzvaný knowledge nebo nějaký vědění. No a tím vlastně, jak si ho tady otevíráte, tak postupně získáváte kouzla toho monstra. Takže si můžete de facto udělat jakoukoliv klásu s jakýmakoliv abiletkama těch různých monster. Pokud teda budete chodit zabíjet pavouky, můžete třeba odemknout tady nějaký poison spit. Pokud budete chodit zabíjet draky a budete úspěšný samozřejmě, no tak časem se třeba naučíte chrlet oheň. Dále celá tahle ta hra funguje na principu ranků. Nejsou tady levly jako takový, ale jsou tady ranky, které vám postupně otevírají například ty atributové pointy, které jsme si ukazovali tady v inventáři, který si můžete třeba e, touhletou kostkou tady ještě rozdělovat do dalších nějakých bonusů. Jsou tady ale i další věci, které vám rozhodně můžou pomoci. Jak jsem říkal, sbírání třeba těch abilit, anebo třeba talenty, který postupně právě získáváte za to, jak děláte ty ranky. Ranky e, jinak získáváte zabíjením monster, plněním questů, objevování Světa a taky objevování zdrojů, protože tím, že tady je stovky monster, tak je tady taky stovky různých nových vlastně těchto těch resursů, různých kytek, kamenů, dřeva a všech možných dalších věcí, na kterých, když poprvé narazíte v tom světě, tak dostáváte zkušenosti za to, že jste je objevili. Takže ta hra je docela i rewarding a je tam nějaký systém té progrese. Tyhle ty talent pointy si potom můžete rozdělovat stejně jako ty abilitky u ohniště, když se k němu posadíte. A vidíte, že tady je spousta různých jakoby škol, do kterých se můžete nějakým způsobem profilovat, ale nelimituje vás to. Já si třeba tady dávám body jakoby do čarodě, takže různý mana regenerace, inteligence a tak podobně. Ale zároveň si tady načínám školu jakoby asasína na různé kritické šance. A potom se mi tady vlastně otevírá taková hybridní klása, která mi umožní vlastně kritovat s magickýma abilitama. Takže jsou tady i takovýhle různý propojení klas, který byste úplně běžně jako asi nečekali v klasickém MMORPG. Těch různých progression systémů je tady ale daleko víc a otevírají se vám postupně. Například jsou tady ještě tyhle ty schools, protože vy se tady můžete zaměřovat na určitý, jako bych řekl, typy toho boje a těch různých jakoby, kouzel, který používáte. A tohle se vám v podstatě začne otevírat s vaším gearem, protože časem vy si na ten gear můžete dávat různý jakoby, enchanty a imbumenty a tyhle ty hovadinky, které vám právě potom otevírají body, které právě třeba můžete utrácet tady v těch ability, school proficiencích. Takže vidíte, že tady ještě spousta věcí. O kterých zatím já úplně moc nevím, tak o nich nebudu mluvit, ale do budoucna se do toho třeba podíváme. Když jsem taky mluvil o tom, že jeden svět je víc na PvP, druhý víc na PvEčko, tak nemusíte se bát, ani v tom PvP světě to není vyloženě tak, že byste třeba byli nucený to PvP chodit. Jsou tady takové jako speciální oblasti a v těch oblastech uh, můžete získávat třeba nějaký větší goldy z monster, jsou tam jako lepší monstra a tak podobně. A v tu chvíli samozřejmě se trošku dáváte na pospas tomu PvP. Nicméně je to zase jakoby další způsob, jak této hře někde progresovat, protože ty goldy vám potom pomáhají otevírat třeba ty stavební parcely a uh, platit různé poplatky, protože celá ta ekonomika funguje na principu těch goldů. A právě ty oblasti, které jsou v tom PVP, tak jsou zasvěcené těmhle jednotlivým bohům a uh, když do těch oblastí chodíte, tak ještě se vám otevírají takové jakoby ranky a vy dostáváte různé odměny za to, že vlastně v rámci toho boha, dejme tomu, bojujete a získáváte právě ty další jakoby, pasivní bonusy, které tady jsou. Takže třeba různé získávání goldů navíc a tak dále. Určitě vás taky potěší to, že v této hře jsou dokonce prísety a ty prýsety si můžete libovolně měnit a je to potom super, že když fakt jako chcete se zaměřit na to PvE nebo PvP, tak si kdykoliv můžete prostě přehodit tu sadu těch kouzel a tím, že si ji jakoby memorizujete, všechny tyhle ty věci, co se říká, jak jsem říkal, co se týká talentů a bylit, se vlastně modifikují u ohniště nebo u nějakého jakoby třeba krbu. Takže to je jenom taková potřeba říct, že když tohle to chcete změnit, tak vždycky musíte takhle zajít, někde si čupnout, doplnit si tím i třeba Tady tuhle primární uh, únavu, což je taky důležité říct: Máte tady únavu, máte tady jídlo, musíte jíst a jakoby odpočívat, což je taky docela zajímavý v MMORPG hře. No a tady už si potom můžete vlastně ty jednotlivé spely třeba měnit, upravovat podle svých nějakých potřeb. Docela taky zajímavá věc. Vidíte, že tím, jak já jsem se tady učil už spoustu kouzel, tak si je tady kdykoliv můžu vlastně přeházet. Máte tady i summoning, jo. Nejsou tady v podstatě žádné limitace okolo těch různých kategorií těch kouzel, což je docela fakt jako super, že těch buildů, co tady můžete vytvořit, je fakt nekonečno. Ta hra je ještě mnohem víc zaměřená na ten sociální aspekt. Musíte prostě hrát s partou, jinak to nejde. Mohli byste to hrát solo, asi by to šlo, všechno by vám ale trvalo brutálně dlouho. Pro srovnání, třeba tohleto jsou naše dva domy, které máme v rámci gildy. No a tohle to stavil Bartík a trvalo mu to celý den v podstatě postavit. Několik prostě hodin. A třeba tenhle ten barák jsme teďka spolu postavili během asi nějaký půl hodinky. Takže opravdu samozřejmě čím víc lidí a čím víc jako znalostí o té hře, protože tahle hra nevá, vás jako nevede za ručičku, tak tím je to lepší. V téhle hře, jak jsem říkal, nejsou žádný nápovědy, nemůžete si na mapě dělat žádný značky, nevidíte na té mapě ani v podstatě třeba svého kamaráda, kromě třeba vašeho jakoby baráčku, který máte někde postavený. Takže všechno se tady v té hře řeší pomocí souřadnic a my třeba na Discordu si sdílíme ty jednotlivé souřadnice nebo fotky tam, kde jsme třeba něco našli, něco jsme třeba postavili, aby jsme se mohli orientovat. Jediný takový něco blížší k orientaci je tahle ta minimapa, která ale nejde nějakým způsobem extrémně moc oddálit nebo přiblížit a to, co je na ní navíc, tak je to, že tady vidíte třeba modrý baráčky vašich přátel nebo tyhle ty vozíky, které jsou velice důležité k tomu, abyste mohli přinášet větší množství zboží. Jak už teda vidíte, tak všechny tyhle ty věci jsou extrémně zlouhavé a extrémně jakoby složitý třeba to, jakoby z toho začátku a proto je důležitý se opravdu k tomu sociálnímu aspektu nějakým způsobem dostat. Můžete tady využívat chat, v chatu je spousta kategorií a hodně lidí jsou jakoby pomocní, co jsem si všimnul, nebo taky můžete využívat tuhle social funkci nahoře, kde má Máte několik úrovní. Za prvý je tady moje parta, a když chcete nějakou partu založit, tak tady kliknete add member. U myše se vám objeví takový plusko, který možná vidíte blbě, ale je tam a když najdete nějakého hráče, tak na něj kliknete a tím ho automaticky pozvete do party. Určitě dobrý začátek. Ta parta vám dokonce vydrží, i když jste offline, takže když se potom přihlásíte někdy v budoucnu do hry, tak budete společně hrát a budete pokračovat, kde jste skončili. Zároveň je tady něco jako guilda. My už aktuálně guildu máme, jmenuje se AdVictory a určitě vás jakoby nabáram k tomu, abyste se k nám klidně přidali. Můžete se přidat přes náš Discord, když si vyberete roli MMORPG a najdete roomku Fractured Online, tak potom tam napište třeba, jak se jmenujete, my vám pošlem souřadnice, nebo tady za náma přijďte podle těch souřadnic a my vás tady třeba přidáme do naší gildy. Jsou tady ale i další věci, které jsou spojené třeba už s nějakým PvP, jako různý settlers grupy, které mezi sebou bojují, různý leaderboardy a tak podobně. Ale co nás ještě taky zajímá, jsou samozřejmě tyhle ty městské celky, o kterých jsem vám říkal na začátku. Bez toho, aniž byste byli v nějakém městském celku, tak si nebudete moc založit vlastní parcelu, kde byste mohli stavět věci. Proto vám opravdu doporučuju, abyste poprvé, co přijdete na mapu, potom co dokončíte tutoriál, tak našli nějaký město, které je tím tímhletím štítkem a má tam nějakou ikonku. Vidíte, že tohle město je třeba prázdný. Nejlepší je samozřejmě se u těch měst dívat, jaký má rank. Naše město je třeba rank 5, takže je největší na serveru. No a já ho samozřejmě nevedu ani nikdo z mých známých. Je to nějaký město, kde je prostě několik různých guild spojených do sebe v rámci aliance, který právě můžou používat tohleto město. To město stojí asi 100 000 goldů na týden, takže je opravdu problematický ho udržovat a chce to velký moloch lidí, aby to prostě jelo dál. No a když už to tom městě jste, tak si tady můžete v radnici požárat o citizenship, o nějaký jakoby občanství a když vás schválej, tak potom tady můžete využívat ty parcely. My jsme si tady koupili třeba dvě parcely, jedna ta parcela stojí 2000 goldů na týden a když ji nepoužíváte, tak přijdete úplně o všechny předměty v rámci i těch, který jste měli v bednách. Takhle to v té hře funguje úplně všechno, takže si dávajte třeba i pozor na svůj vlastní vozík, abyste ho nenechali venku, jako třeba tenhle ten Jouda, protože mu za dvě hodiny zmizí, pokud se nalogne. Takže třeba je důležité si věci, které jsou vaše, nechávat na vaší vlastní parcele, abyste oni třeba nepřišli, aby se z toho serveru nesmazali v rámci udržitelnosti toho serveru. Co už se týká nějakých věcí třeba okolo kombatu a tak podobně, tak to tady funguje tím principem, že musíte vždycky držet levý nebo pravý tlačítko na to, abyste vlastně útočili do toho monstra. Vidíte, že tady jsou různé úrovně zbraní. Já třeba teďka používám hulky, ale těch zbraní a tak podobně je tady mnohem víc. No a používám třeba abilitky, které jsem se naučil, že od těch monster tím, jak jsem je takhle zabíjel. Takže tím, že já tady toho Mervida zabijím, tak o něm získávám knowledge. A ten Týpek mě třeba naučí tím způsobem nějaký kouzlo, který teďka využíval. Jo, teď jsem těch informací o něm ještě nezbíral tolik, aby se mi v tom Bestiáři to otevřelo, ale když si tady třeba teďka najdu toho Blackbeara, toho Medvěda, já nevím, jestli to je ten Brownbear nebo někdo, ne tady Blackbear, tak vidíte, že když ještě bych udělal třeba bych ho zabil ještě desetkrát a měl bych knowledge Progress 30%, tak by mi to otevřelo tady Sharp Strike a už bych mohl využívat takový ty jeho červený záblesky, který tam měl kolem sebe, který mu tady dávají nějaký buff. Když už jsem nakousil ty různé klásy těch zbraní, tak ty můžete najít tady, když tak pod uh, Bčkem a je to tady úplně vpravo. Tenhle ten Book of Knowledge, krom toho, že v něm je bestiář, tak jsou v něm další užitečné informace, jako třeba tyhle ty resursky, kde najdete, kde ty jednotlivé resursky vlastně padají a co přidávají za bonusy třeba případně v rámci potom jakoby enchantingu. To vidíte u těch power aspektů. No ale potom jsou tady kategorie Armor a Weapons a to jsou kategorie, které vám za prvý prozrazují, jaký jsou tady právě úrovně těch jednotlivých jakoby, uh, které jsou určené pro jakoby, takový archetypy těch klás. A, I když, jak říkám, úplně na tom nezáleží, jo, ale tady máte třeba Battlemage, vidíte, že trává i nějaké bonusy a tak podobně. A čím víc vy vyrábíte tyhle ty jednotlivé věci, tak tím se vám jakoby, zdvihá ten uh, progres toho kraftění. Takže tady můžete být i jako mistr kovář, když to řeknu takhle blbě. No a potom máte větší šanci na to, že vám tady rostou ty procenta při tom craftingu těch jednotlivých věcí a čím větší vlastně vyrobíte uh, tu kvalitu, tak to je v podstatě něco jako rarita v této hře, takže vidíte, že tady třeba primitivní mage stavka už je jakoby modrá, je to good a v tuhle tu chvíli je to vlastně ovlivněn jenom tím, že musel jsem jakoby vyrobit několik holí, abych se dostal na tu úroveň, že už mám vůbec šanci na to tu Mage Good jakoby stavku vyrobit. Samozřejmě tyhle ty věci se tady dají i prodávat v rámci uh, těch měst, kde jsou třeba nějaký marketplace, takže můžete tady dělat i tyhle ty věci, schválně se tam jakoby půjdeme podívat. Vidíte, že tady jsou i mounty, což je taky super, dokonce z ty mounty tady můžete chytat sami v přírodě pomocí lana a jsou tady vlci, jsou tady uh, tyhle ty koně a potom jsou tady ještě nějaký ptáci podle různých biomů, ve kterých žijou. Vidíte, že tady kolem nás je spousta života, spousta lidí, kteří tady staví nějaké věci a teďka, když už jedu, Tady v rámci té mapy do toho města, tak tady už máme různé veřejné budovy, které tady ty hráči můžou využívat. Dokonce jsou tady i třeba veřejný bedny, které můžete využívat, kde ty hráči můžou nechávat různé věci. A jsou tady třeba věci jako banka. Banka je taky třeba nesmírně důležitá, abyste si tady mohli kdykoliv prostě přijít a vybrat věci. A tady je třeba ten stůl, kde můžete zažádat o ten citizenship, jo? kde můžete vlastně u toho citizenship managementu tady zažádat o to, abyste se přidali do toho města. Pojďme se ale ukázat ještě ty další budovy. Máme tady například ten Marketplace, takže tady u toho stolečku můžu jakoby nakupovat, tady mám nabídky, tady můžu prodávat věci. A vidíte, že třeba když fakt jakoby kraftíte, tak tady budete postupně prodávat víc a víc věcí. No a ten jakoby to prodávání, ten crafting je tady nesmírně důležitý v té hře, to je ta alfa omega, protože pochopitelně každý to město má nějaké výhody, většinou jsou to jakoby doly, který se tady nachází v tom okolí. Třeba tohleto město tady má spoustu stone dolů a tím, že časem třeba klejne ten i přístav, tak potom bude moc třeba dovážet ty věci do nějakého místa, kde tyhle ty věci nebudou a budou tady různé obchodní stezky, které třeba mezi těma městama budou nějakým způsobem navazovat tu spolupráci a tak podobně. Jo, takže i v tomto je to dost zajímavý, někde jsou třeba doly na Iron, někde jsou nějaký speciální krystaly, někde jsou tady třeba nějaký jakoby goldový miny, které jsou ale v nějakých nebezpečných zónách. Takže každý to město samozřejmě bude mít i nějaký ty výhody a pochopitelně ta mapa je taky rozdělená podle jakoby obtížnosti těch monster, se dá říct, jo, že někde ty monster jsou jakoby obtížnější, jsou tady nějaký bosové, bosové a spoustu těch věcí, které byste čekali od toho MMORPG světa hodně důležitou součástí, která vás jakoby potká už hnedka v tutoriálu, a proto jsem o ní nemluvil hnedka na začátku, tak je crafting. Ten se otevírá pomocí NK. A máte tady dvě záložky. Jedna je Blueprints, kde se řeší baráky, a nebo tyhle ty vozíky. A ten vozík bych vám doporučil si hnedka vyrobit v momentě, kdy budete mít koně a udělat si tenhle ten vagon, který může být tažený koněm. A, a opravdu bacha, abyste ho měli v rámci své parcele, nebo z toho jako by používali, protože pokud ho nebudete používat, tak za 24 hodin zmizí. No a potom tady máte teda ten crafting, a tady v tom craftingu máte různé věci, které postupně budete moc vyrábět. Nejsou tady všechny, protože některé se vyrábí jenom v rámci těch kraftících stanic, což si ukážeme ještě potom v rámci baráčku. Každopádně je to velice důležitá součást, protože jsou tady věci třeba jako bandáže. V této hře je to opravdu jakoby hardcore hra, takže bandáže budete používat téměř pořád na to, abyste se mohli hýlovat, abyste mohli přežít a neumírali, protože když umíráte, tak vaše předměty ztrácejí třeba durabilitu že když tady mám nějaké předměty, najdu na to, tak úplně dole vpravo, vedle toho, kolik váží ten předmět, tak to píše, kolik to má durabilitu ten předmět a ta durabilita se snižuje používáním a taky umíráním. To používání to nějakým způsobem zásadně nezničí, ale ta, to umírání už potom jo. Ty věci se samozřejmě musí opravovat a tak dále, takže to zase přispívá nějakému tomu koloběhu té ekonomiky a taky k tomu hardcore elementu. A tak důležitý prvek je tady ten, že teda opravdu doporučuju vám si kraftit třeba z linenu z Linen tady nějaký základní bandážky, s Animalnetem se třeba chytají ty mounti, doporučuju vám taky si řešit nějaký jídla a tak podobně. A například třeba jídlo můžete uvařit pomocí campfireu, který můžete položit kdekoliv ve světě a nepotřebujete na něj mít parcelu a položíte ho vlastně pomocí toho, že vezmete ten campfire, dáte place a potom pomocí pravého tlačítka ho dáte někde takhle do toho světa. No a v momentě, kdy tam donesete pár nějakých klacíků, tak už ten ohníček můžete použít úplně stejně, jako jsem já předtím použil na začátku videa vlastně ten, uh, ten campfire. Tady ohledně toho uh, stavění, uh, ohledně těchto parcel a všech těch dalších věcí, už máme natočený video s Bartikem, tady s jedním našich jakoby klanu, klanmembrů, uh, o kterém chceme jakoby, víc mluvit, ale necháme to asi rozděleně. Tady je jenom jako důležitý říct třeba jenom ještě abych teda mluvil o tom craftingu, že třeba potom ty jednotlivé stanice mají, když ne, najdete spoustu možností. Za můžete nastavit třeba, kdo je může používat, když jste je vyrobili vy, anebo tady jsou potom třeba ty kraftící možnosti a tady třeba potom můžete vyrábět to jídlo, který vám udržuje tu energii, abyste uh, neměli nějaký debuffy a tak podobně. Těch debuffů a spoustu různých dalších detailů je tady milion, například jenom tak jako pro ukázku, když chodíte po silnicích, tak jste rychlejší, než když chodíte po trávě a samozřejmě i s mountem a třeba po silnicích kamenech chodíte o 20% rychleji, po hliněnejch o 10% rychleji. No a tyhle ty věci se tady v té hře prostě postupně otevíráje a odemykají, my se je učíme a spoustu věcí o tom samozřejmě ještě nevíme, takže vás budeme informovat postupně, pokud o tohle ty videa budete mít zájem. Pokud jo, tak budu moc rád, kdybyste tady na to video zanechali like. Uh, pokud byste napsali, jestli se k nám přidáte, jestli vás to baví, jestli vás baví na to koukat, jestli chcete nějaký vyšší video. No a to už bylo pro dnešek všechno. Dejte odběr, sdílejte video, staňte se členama, který mají různé výhody, jako třeba tyhle videa s přestihem, nebo různé třeba uh, výhody jako soutěže pro členy a tak podobně. Mrkněte naše sponzory, Exon a TS Bohemia, na který máme odkazy v popisku videa a tam můžete nakoupit a podpořit kanál. Mějte se skvěle, vidíme se brzo u dalšího videa. Čego